Dneska si spolu zahrajeme takovou zajímavou hru. Má se to The Ants, ještě blablabla, ale to mě trošku už nezajímá. Dneska tady budeme hrát za mravence, je to strašně roztomilý, takže navíc je to pro jednoho hráče. Je to klasický simulátor, co jsem tak zatím pochytila. Máme tady krásnýho mravence, za kterým jezdíme. Je zajímavý, jak tam má to jabko, toho jsem si všimla až teď. Jabko a vlastně sbíráme, budem tomu říkat, já nevím, nějaká věc, řekněme tady asi ovoce. To většinou asi mravenci, že sbírají ovoce, pak různý divný mrtvý hmyz, který vlastně jen tak najdou a živí se a nosí to zpátky do svého. Vlastně, jak se to jmenuje? To je jich jako království, když to tak řeknem. Včely mají úl a mravenci mají co? Mraveniště, jasný, nevím. Mraveniště, tak tady vlastně budeme, nebo sbíráme cosi, ovoce. Tady momentálně vypadá to jako pomeranče a zároveň jabka. Nevím, jedno z toho. Ale všimli jste si, že tady něco je. Na 50 sekund, co to je? Tak to vypadalo mega hustě. Tady si to jenom sakra Max. Dobře, sebrali jsme Max. Tady si to prodává, tohle je naše mraveniště, náš úl jsem chtěl říct. Naše mraveniště, kde tady tohle to prodáme. Zároveň tady můžete kupovat pety, což je taky cool, to máme moc rádi, že jo? Zároveň se vylepšujeme lidi, mega hustý, vylepšujeme si tady nohy, jak jsou silný, náš krásný velký zadeček, kadílka, naše kusadla a náš i košík, což je taky dobrý, já se tady asi vylepším, nevím co, ani nevím vlastně na co to pořádně je, jasný. Já bychom furt byli lepší a lepší, možná si koupím ty kusadla, sakra, už jsem myslela, že budou bílý, nevadí. Vylepšíme se tady, dokud máme penízky, ale samozřejmě bych chtěla zkusit si i pořídit jedno malýho petíka, nebo petíka, hlavně zjistit, k čemu vlastně je, k čemu ho máme. Samozřejmě, 23%, to není až tak špatný, ani až tak úplně dobrý. Samozřejmě si ho dáme. Ano, krása. Dává mi Power 7 a Low 36, no tak to je celkem dobrý, to se možná i vyplatí to pořizovat. Čím lepší budeme, čím si budeme vylepšovat naše mravence, nebo našeho hlavního mravence, budeme moc jít i tady do jiných ovocí, jako je tady asi mango, to vypadá jako asi mango. Myslím, že do teďka, jo, my už do něj můžeme, že my jsme si to vlastně vylepšili a jde to rychle, už můžete si všimnout, že tenhle ten, tak ještě asi vylepšení nemá něco, takže to jde. Samozřejmě tam jsou ještě, jsou tam jiný, jakoby budeme tomu říkat, jiný teritoria, třeba možná, teoreticky, tak tam zase ještě taky nemůžu já, protože to zase co, tím dál tím těžší. Tady jsme získali dokonce i magnet? Magnet vypadá to, že jo, tím pádem se to rovnou chytá, tyjo, bylo by hustý, když jsme tady získali ten nějaký lekvar, který jsme měli vlastně předtím, to se úplně všechno žilo rozbilo a aspoň by se to využilo. Sakra, už mám plno. Asi já vždycky bych asi chtěla, když už, tak jakoby hned prodat všechno a hned si i rovnou toho našeho mravence hlavního vylepšit. Možná do těch petů bych asi zatím tolik nešla, ale všechno bych si chtěla vyupgradovat, aby to bylo mnohem lepší, aby jsme ho měli lepší. Nevím, co s tou hlavou má, ale vypadá to mega krutě přísně. A určitě řekla bych, že teďka naše kusací, ano, jsou mnohem rychlejší. Když takhle posekám to jabko, tak mi to asi něco dá, asi něco víc. Ona se vyplatí to sbírat nebo ne. Pokud jste to hráli nebo hrajete, tak mi napište do komentářů, jestli jsou ty jabka k něčemu fakt dobrý, jakože když je vezmu, tak jakože mi to třeba dá víc toho, toho ovoce, který nazbírám, nebo tak. Navíc se mi strašně líbí jakoby ten zvuk, co to vydává, jakože když koušem. Hej, čučte na to, tady máme vlastně ty pomeranče nebo co, a pak už tam sbíráme to zelený, a jak to strašně hezky vypadá, jak se to dává jakoby na sebe, že tam vidíte oboje dvoje. Mega cool. Fakt se mi mega líbí ten zvuk, jak to prostě kouše. 996, jako zatím, ne že bychom vydělávali nějak extra hodně, ale tady si tohle vylepším, krása. Nožičky si vylepším a vylepším si, abych byla i rychlejší, možná ještě jednou. A možná teďka bych už šla si pořídit dokonce toho dalšího peta, k toho máme zase rychlejší. Kouknem se tady do dvojky, tady máme, jo tak... Teoreticky tady máme taky úplně to stejný, zelený a modrý, to už jsme zvládli, tam mají doma celou armádu modrých, ježiš, tak to vypadá mega cool. A jestli můžu tady mít jakože jiný i tvar těch mravenců, uvidíme, třeba to časem uvidíme. Tady máme už něco těžšího,
To ještě nezvládnu. Ještě na to nemám tak velký kusadla. Takže možná bude fajn, když se vyplatí si vylepšit ty kusadla. Ty myslím si, že pak půjdou mnohem líp. Takhle ještě jako mezi jako toho videjka. Máte nějakou zkušenost s mravencem? Jestli tak mi to napište do komentářů. Ráda bych si něco přečetla, nějakou storku, co se vám kdy stalo, jestli v lese nebo doma a tak, protože já mám takovou story jednu. Bylo to na dovolený snad poprvé, co jsem byla v Chorvatsku, kolik mi mohlo být 7 asi jo. Něco takového, 6-7, něco takového. A vím, že v mý posteli se tam prostě usídlili mravenci. Přes den ne, ale jak přišla noc, tak brutálně, absolutně nevíme, jakože kde se tam zvali, co a jak, ale vždycky v noci se tam objevili a brutálně mě štípali. Že byly takový ty velký kousací a bylo to fakt nepříjemný, takže si vzpomínám, že asi 4 dny jsem spala s rodičema v posteli. Ne, že by se mi to nelíbilo, mě to bylo příjemný spát s rodičema, ale nemám ráda moc mravence. A zase jsme získali tohleto. Škoda, že nemám štěstí i na nějakýho jinýho. Škoda. A tak dvakrát nevadí. Ještě můžem jednou. Dobře. Tak po každý. Tak jednou jsme měli štěstí na toho úplně nejhoršího. A rovnou se mi i ekvipli, takže dvakrát máme toho lepšího, dvakrát toho horší. Což vůbec nevadí, protože i tak si myslím, že mi to aspoň trochu pomůže. Řekla bych, že tahle ta hra bude patřit k takovým těm oddechovkám, když prostě nechcete na něčem přemýšlet a prostě jenom chcete kousat dál. Něco jako když jsme hráli pračky, nebo jsme tam vlastně něco. Jediné, co si hlavně vzpomenu, tak jsou pračky, ale ještě nějaký podobný jsme měli simulátor. Prostě jenom koušete, děláte zvuky a prostě jedete si to svoje. Jo, toť vše, jenom kupujete mnohem lepší věci, upgradeujete a je to taková pohodka. Takže myslím si, že na zabití času to je mega dobrý. O, nějak jsme si to zase vylepšili. Koukám, že opět tady mám nějaký. O, coiny jsem získala. O, tak to je dobrý. To je něco jako, když hrajete Sonika nebo jinou hru, kdy se vám tam vlastně ukazuje, že jste odehráli nějaký určitý čas a tak jste dostali nějakou odměnu. To je náhodou dobrý v těch simulátorech. Tehle těch teda novějších, v těch starších to nebylo, že jo? Já bych se rovnou vrhla možná i na to zelený, sem akorát se tady objevilo. A zároveň pak bych strašně chtěla sem, ale myslím si, že ještě to nemá význam tam chodit, protože podle mě to ještě neukoušem. Takže po dalším upgradeu už bychom to možná mohli zkusit. Sakra, už mám plno. Tak si to teďka vylepšíme a rovnou vrhnem se, aby jsme měli všechno na dvojce, určitě chci. A zároveň rovnou vylepším si ty kusadla. Ty si myslím, že jsou dost důležitý, i prdelku si vylepšíme. Škoda, že to třeba nezmění nějakou, jakoby, že nemáte jinou barvu oproti upgradeům, jakoby, že třeba ten fialovou prdelku a tak. To je divný říkat slovo prdelka. Tak jdem se vrhnout na tohleto, ano, můžu, ale je to jen tak. Je zrovna tamhle, zrovna ten dobrý boost. A jenže já se tam do těch 11 sekund fakt neprokoušu. Pokus je to dobrý, ale moc si to nepomáhá. 5 sekund, 4, fakt kousek. To stěla. Mega, to jen tak, sakra, už to mám plný. Kdo by se teďka chtěl zase vracet zpátky úplně takovou dálku? O můj bože. Tady máme dokonce i modrej, tak to se zkusíme tam nějak doblížit. Tady to vezmeme a trošku vezmeme sebou. Takže to nemá prostě i jiný tvar, třeba ty kusadla. Nebo i vlastně ten, co máme na sobě. A tady jabko. O, tamhle zase můžeme jít dál. Vidíte to tady vpravo? Tady máme jiný. Prostě se vám to prostě neupravuje trošku. Řekla bych, že po hodně dlouhý době tady máme obecně video, kde jsem sama. A musím říct, že na jednu stranu je to strašně příjemný. A na druhou stranu je to strašně mně aspoň jako nesympatický, že si tady povídám vlastně já sama s mravencema. Je to strašně divný. Vlastně když se to tak vezme, tak tady když si jakoby toho mravence základního vylepšíte úplně do maxu, v podstatě můžeme se podívat i tady na něco jiného, co tady je. My tady dokonce i velkou včelu velkýho mravence. Řekla bych, že možná už v mém případě tak je možná dobrý investovat hlavně do těch petů, protože teďka už jako vylepšuju furt toho mravence, ale moc mi nepřijde, jako že bych měla nějaký velký extrém posun, ani moc ne. Získala jsem dokonce i tady nějaký jakože quest, budem tomu tak říkat, ale asi teďka, když už něco vydělám, tak investuju do těch petů. Protože si myslím, že se to teďka, už teďka jako vyplatí. Myslím si, že až tak moc velký štěstí na to nebude. Oh,
konečně nějaký novej. 7,3%, což je dobrý. Konečně nějaký jiný než ten základní, ano. A rovnou i na podruhý. Rovnou bychom mohli na potřetí mít tohle toho. A škoda, ne, nevadí. Spider, to je ten klasický. Teďka jsem utratila celkem dost peněz, ale získala jsem aspoň ty lety 2, takže jsme se o trošku posunuli opět. Něco získáme, skvělý prachy, rovnou to prostě investuju do těch petů, že jo? Aby jsme mohli mít větší šanci dostat toho lepšího. Tak jo, získal jsem nakonec i tohle toho, takže máme celou vlastně modrou řadu máme udělanou. Já rovnou kouknu, jak na tom jsou, jak jsou na tom jako dobrý v podstatě. 11,60, 11,10. 9-4, ok, tak nejlepší jsou samozřejmě tyhle ty. Je dobrý, že vlastně tyhle ty pak starý. Oh, my můžeme i fusnout, hustý. Cool, tak to je celkem dobrý, když to, zkusíme to, jo. Oh, oni se mi jako vylepší rovnou i na tyhle ty, no tak to je taky dobrý. To se možná i vyplatí celkem jakože do toho investovat a vlastně z toho furt vytváříte nový a nový pety, když to tak řeknu. Přesně takhle se to dělá, že prostě získáte pak někoho dobrýho. Cool, ale ten pak jako je dobrý. 12,64. Tím pádem jsem spoko. Mám krásnýho fialovýho, 5 jich mám dokonce, prostě cool. Teďka to vypadá celkem taková armáda mravenců. Vypadá to dobře. Rovnou prostě, teď už to jede trošku mnohem rychlejš, ano. A já samozřejmě bych chtěla teďka zase vylepšit toho našeho velkého jakoby mravence. Trošku máme zase něco lepšího. Tuhle tu modrou úplně bez problému taky zvládáme. Bohužel už mám zase plno, takže to jdu prodat. Tím pádem, o, máme opět, ano, krása víc peněz, takže to rovnou investuju zase do sebe, že do našeho krásného. Asi vezmu to, co je nejlevnější, tak tady vezmeme speedák, ať jsme trošku zase rychlejší. To nám asi nic moc nepomůže, ale jsme trošku, fakt o trošku rychlejší než klasický mravenec. A vidím tamhle vzadu, že mám ještě minutu 35 sekund na to, že se to tam rozbije. Já to zkusím vzít, vlastně teoreticky, když se tak vezme a tady nějaký člověk nebo nějaký mravenec nevezme tu svoji potravu, kterou tady sežral, tak v podstatě to můžem ukrát. Ale vyplatí se na tohle. Tohle se vyplatí mega. Máme 3/4 potěchů plných a úplně s přehledem jsme to zvládli. Možná teďka, když to budu prodat, tak se zkusím probádat až sem dozadu. A zkusíme se podívat, jestli tam náhodou ještě něco není, takže rovnou i našeho mravence vylepšíme za ty peníze a podíváme se, co tam je. No tak teďka už to červený je úplně mega rychlý, že v pohodě jdeme. Tady se ještě trošku sekáme, to vůbec nevyjde. Nevadí, tady to v pohodě jde, ale my to trošku obejdeme, že nebudeme se prokousávat takovou dobu. Tady očividně, ano, tady můžeme teda otevřít. A rovnou tady máte udělaný jakoby questy pro to, abyste se tam teda dostali. Tak potřebuju teda nejvíc udělat teda těch modrých musím prodat. Zároveň tam, no, ale dva questy z 5 mám hotovej, což je taky dobrý. Zbylý bohužel ne, ale zkusím to udělat. Teďka jsme momentálně získali fakt mega dobrou schopnost, že prostě ničím úplně všechno. A škoda, že už to mám hotový. Škoda, že už mám plný backpack, protože by se to celkem hodilo tam ještě jít. Nevím, na jak dlouho to mám, ale zkusím to tam i uvidím. Tady je 17, 16 sekund a 45. Dobrý questy jsme získali, nebo questy tady z toho dárku. Takže já se jdu vrátit sem, abych... Vážně se mi to teďka opraví, abych to právě mohla prodat a získat vlastně další quest, abych se mohla dostat dál. Vlastně jak tady koukám, tak máte i děláte i questy, vlastně achievementy a tak. Takže díky bohu, díky tomu já už jsem se dostala vlastně na ty požadované vlastně věci. Takže jdem se podívat do další zóny. Aspoň tam bude zase něco jiného, samozřejmě nový pedi. Já se vždycky nejčastěji, vždycky v každé takovýhle hře si strašně jakoby těším na ty nový pety, protože ty nový pety jsou strašně cool, že jo. A prostě jsou zase lepší. Oh, cool. Konečně zrovna akorát dostáváme 5 diamantů. Zatím nevím, k čemu jsou diamantíky, ale určitě to taky v budoucnu využijeme. Dobrá, jsme teda zase v něčem jiným. Oh, tady máme dokonce banánky, ale jdu se kouknout zrovnou sem. Jestli tady mám furt to starý, ano, furt to stejný, rovnou to i vylepším. Ať to prostě se toho zbavím v podstatě zase, ať to máme zase o trochu lepší. Máme ultra dobrý od toho, protože tady máme fakt dobrý věci. Mám tady nové banánky. Cool. Za 10 si můžu pořídit něco, co si mi tam asi... Oh,
očividně, jakože tam já můžu dát jako svoje věci a ona to tam půjde prodat, nebo jak to mám jako myslet, nebo chápat. Upgrade, jasný, že za dvěma tíka si zase upgradu tohle, sakra, už mám plno. Pane, možná uvidíme, kam nám šla ta naše, jak se to jmenuje, včela, ne včela, beruška, naše beruška. Vajíčko stojí za 1400, rovnou to vyzkoušíme. Musíme to vyzkoušet, že jo, tak to je jasný. A sice to je ten nejhorší, ale koukneme se, jak na tom je, jestli je tak špatný. A není, je dobrý, je dobrý. Tím pádem já tohleto dám pryč a dám si tam teda tohle, toho je fakt lepší, takže to hlava, čučte na to. To je fakt divný. Celkem by mě zajímalo, kde je ta beruška. Asi to nezjistím. Tady máme teda s tím už problém, jak už nemáme žádnej ten, žádnou jako power tady nemáme, tak trošku problém, ale to vyřešíme, to zase pořídíme, koupíme, vylepšíme a půjde to zase jak po másle. Tak už se sem někdo se mnou ke mně taky dostal, já rovnou vyzkouším tady tu berušku, kterou jdu dát open. Já to tam pak jako hned prodám, ona si to tam odnese, ale rovnou to tady prodáte. No zas tak mi nepřijde, když je to fakt jako kousek, sakra se nemůžu. Půjdeme se podívat ještě dozadu, jak to tady vypadá. Ale tady máme taky, to je cool, že to máte aspoň takhle blíž a tamhle, jasný. A tady opět máte prostě další zónu, kde musíte zase opět něco splnit, celkem už dost věcí, takže to už bude obtížnější, ale teda ty berušky se mi začínají líbit. Já si myslím, že jsou fakt cool. Jahoutky tady ještě nemůžu dělat, ještě jsou moc těžký, jo, ještě tady nic nedělám, takže musím zůstat bohužel u banánků, ale to vůbec nevadí, já si vylepším zase mravence a zase to půjde. Hlavně musím šetřit teďka opět na ty pety, protože ty jsou prostě důležitý tady. Teďka vylepším nebo utratím všechny prachy, co mám, ať to prostě, ano, max range, cool, vylepším úplně co nejvíc, aby jsme se toho zbavili, cool, už nemůžu. Máme aspoň dvě věci úplně na maxu, je vidět, že jsme fakt rychlejší, navíc jdu vyzkoušet naší jahůdku, jestli můžu teda už ničit, a můžu. Sice pomalu, mega pomalu, takže to asi moc nemá smysl, takže zůstaneme zatím u banánku, ale asi to tady ukončím, nebo ne, zkusíme ještě si pořídit. Zkoušeli jsme jenom jednoho, takže zkusím něco našetřit a pořídíme si ještě nějaký pety z téhletý zóny lepší. Dokonce i vlastně tady, když jste nějakou tu dobu, tak získáváte, teďka jsem získala dvojnásobek petů, ok, tak to je mega cool. Sice už mám plno, takže musím tady k berušce, ano, skvělý, vezmu si ten zbytek, který tady má, který jsem tady znechala. Taky dobrá věc, co jsem teďka dostala, to se mi mega líbí. Zase něco zajímavější, sakra, teďka tady ta včela není, to ne včela, beruška, a já ji to tam nemůžu dát. Teďka vlastně se ochuzuju v podstatě. Tamhle dokonce máme, tak tamhle tomu se musím dostat. Mám celkem dost ještě čas, takže jahůdky, prachy, získám toho mnohem, víc, že jo? Už mám plno. Ale pro můj záměr na pořídit si více petů se zatím daří. Získala jsem, koukám, že jsem něco získala z nějakého peta, což je taky cool, takže se pak na to koukneme. A zase nějaký achievement jsem dostala, takže to se na to taky musíme podívat, protože pokud tam jsou peníze, tak ty určitě chci. Tak získali jsme tohleto peta, tak ten vypadá mega dobře taky, takže si ho asi dáme, tohle dáme pryč a dáme si tohleto. Měl by být asi očividně taky veliký. Ne, ten je malinký dokonce, ale jdem si pořídit pety. Získali jsme teda, tyhle ty tři máme. Tady jsou dokonce i fakt s divnýma zadkama. Cool. A rare. To asi už mám nějakýho. Tak ten vypadá taky hodně dobře. Samozřejmě asi nebudu trácet úplně všechno, protože myslím si, že je dost malá pravděpodobnost, že bych dostala nějakýho 1,5%. Jakoby epic. Takže utratíme do těch 10 tisíc, takže ještě jednou to vezmu, budu sice pod 10 tisíc, ale to nevadí, normál. A máme všechny tři z tří řady, nebo z té první řady, a dokonce i z té modré řady. Cool. Rovnou se na ně kouknem, rovnou si tady vezmu i teda věci. Celkem dost věcí jsem tady získala. A jdem se podívat, jak jsou moc dobrý. A samozřejmě, kdyby se dali, teďka se krála, bohužel mám všechny jenom dva, tři nikde nemám, což je škoda. Tohle odklikáme a teďka, který jsou fakt dobrý. Tohle dáme pryč, tohle dáme pryč, tohle dáme pryč a tohle by mělo být dobrý. Takže teďka se nám tam naskupily ty nejlepší v podstatě.
Takže jsou to tyhle ty modrý, no očividně, že jo. A tenhle ten je lepší než tenhle ten, což je zajímavý, že není jakože níž nevadí. Oh. Tak teďka máme modrý, armádu modrých a zbytek utratíme do našeho velkého mravence. Sice toho asi nekoupíme moc, ale aspoň už většinu část, teda skoro máme vyupgradovaný. Oh, vypadá to mega cool, jaké jsou taky veliký, menší a pak úplně pidi. OK, já si tady najdu nějakou hezkou uličku, už můžem jahoutky. Všimli jste si, že to každý dělá jiný zvuk, já až teďka, nevadí, možná trošku pozdě, ale já to tady hezky ukončím, tady se svojí armádou a mravenců. Já doufám, že se vám to líbilo, zkuste si to zahrát, je to celkem zajímavá hra, vidím to takový na ten čilík, možná ještě uvidíme, jestli to bude pokračování, pokud jo, tak zanechte like a my se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus.